Srdečně vás zdravím, drazí přátelé, z nádherné lokality Seneckého jezera Guláška. Je zde potapěcká báze Modrý domek, kterou vřele doporučuju. Počasí vidíte, že je nádherné. Teplota 28 stupňů Celsia, pofukuje mírný, příjemný větřík 2 až 3 metry za sekundu. Viditelnost pod vodou těch 5 až 8 metrů, tedy viditelnost skvělá, je to jedna z nejlepších lokalit na Slovensku, co se týče viditelnosti. Přeji příjemnou podívanou a již standardně uvidíte některé nádherné záběry, co se nám podařilo natočit, o které se s vámi samozřejmě podělíme.